jihovýchodní části tropické Afriky leží Mozambická lidová republika. Mořskou hranici Mozambiku tvoří v délce 2795 kilometrů Indický oceán. Strategicky výhodnou polohu této země ocenili už první evropští mořeplavci při svých objevných plavbách. Pevnosti vybudované na pobřeží připomínají smutnou historii portugalského kolonialismu. Byl ve znamení obchodu se zlatem, slonovinou, kůžemi, ale také s otroky. Do konce 19. století přišla země o 2 miliony lidí. Dnešní hlavní město Maputo do 76. roku Lourenço Marques bylo založeno před 450 lety na místě pevnosti a obchodní stanice, která těžila z výhodné dopravní polohy. Jeho význam však snižoval trvalý výskyt malárie a žluté zimnice. Nový název města pochází z domorodého jazyka Mahu. Od nepaměti se Maputo říkalo řece protékající městem a jeho okolím. Město překvapuje návštěvníky svojí dokonalou evropskou architekturou. V Africe se mu také někdy říkalo Paříž tropů. Červen 1975 je významným datem v historii země. Toho dne skončila portugalská koloniální nadvláda a byla vyhlášena nezávislost. V pamětníku mozambických hrdinů jsou pochovaný čelný představitel boja za národnou nezávislost. Tu leží aj bývalý mozambický prezident Samora Mojžíš Mašel, který tragicky zahynul při havárii lietadla nad územím Jihoafrické republiky. V línii započatej pod jeho vedením pokračuje současný nejvyšší představitel Joaquim Alberto Chissano, který koncom minulého roka přijal delegaci komunistické strany Československa, vedenou členem předsednictva a tajemníkem UVKSČ soudruhom Milošem Jakešem. Stretnutí se zhodně konštatovalo, že dohody mezi komunistickou stranou Československa a stranou Frelimo se úspěšně plní a umožňují přechod k vyšším formám spolupráce obsáhnuté v zmluve. V hlavním městě Maputo žije na 900 tisíc obyvatel. Na pohled obyčejný všední den. Situace v zemi je však v současnosti nejvážnější od vyhlášení nezávislosti. V zemi operují teroristické bandy podporované Jihoafrickou republikou. 15 kilometrů od města se stává cestování nebezpečné. Na předměstích se v noci ozývají výstřely. Mír je vzdálen a boj s bandami stojí zemi mnoho sil. Stále platná zůstávají slova Samory Mašela. Vláda hodná svého jména nediskutuje s teroristy. Přes hospodářské obtíže, vnější pokusy o zasahování a pokusy nepřátelských sil o destabilizaci se díky úsilí členů strany Frelimo podařilo uskutečnit volby na všech stupních a ve všech provinciích. Byli zvoleni i poslanci nového lidového shromáždění. Hlavní podmínkou je jednota mozambického lidu. Jen tak je možné splnit plán hospodářské obnovy, jedině tak bude možné čelit agresím Jihoafrické republiky, které znemožňují mírové budování země. Mozambik je typickou agrárnou krajinou. Polné hospodárstvo prispieva viac ako 40% na tvorbu národného dôchodku, 80% sa podiela na exporte. Preto aj poľnohospodárske trhy zostanú najčastejšími miestami nákupov, pretože štátna obchodná sieť funguje zatiaľ s ťažkosťami.
Tak vyzerá okolí hlavného města. Mašava je jakousi průmyslovou časťou. Aj tu připomíná stratu Samoru Mojziša Mašela nápis Premeníme našu bolest na novou silu. Boj pokračuje. Továreň na Kešu je typickým obrazom koloniálneho dědičstva. Monokultúrne poľnohospodárstvo bolo zamerané hlavne na export bez priemyslovej základne. Kešu doviezli do Mozambiku okolo roku 1600 z Brazílie. Rýchle sa tu rozmnožili, nepotrebujú žiadnu starostlivosť. Ročne sa na ich zbere zúčastňuje okolo 700 tisíc ľudí. Využitie plodov kešu je mnohostranné nielen v potravinárskom priemysle, ale aj chemickom či papierenskom. V továrni sú zamestnané hlavne ženy. Vedenie závodu tu zriadilo jasle, aby sa matky mohli venovať práci. Tunajšie opatrovníčky sa starajú o deti s vrodeným materským citom. Do revolúcie bolo skoro 90% miestneho obyvateľstva negramotných. V niektorých oblastiach to bolo až 100%. Po získaní nezávislosti dostalo školstvo plnú podporu. Po prvý raz v dejinách krajiny sa v roku 1978 zaviedlo povinné základné vzdelanie. Řadu objektů je třeba stále chránit. Textilní závod IPM je vybaven moderními stroji z Elitexu Třebíč. To je jeden z mnoha příkladů plnění dohod o spolupráci mezi Československem a Mozambickou lidovou republikou. Textilní průmysl patří mezi odvětví s velkým dynamickým růstem. V závodě IPM se zpracovává mozambická bavlna. Roční kapacita je 5 milionů párů ponožek. Část výrobků je určena pro vývoz do sousedních zemí. Ještě jeden doklad o vzájemné spolupráci. Na československých strojích zaučují naši odborníci nové kádry mozambických dělníků a techniků. Pod vedením strany Frelimo v době nezávislého rozvoje Mozambiku prošla země velkými změnami. Byly vytvořeny podmínky pro zahájení etapy lidově demokratické revoluce, která položí základy výstavby socialismu.